V den, co vy vidíte tohleto video, tak už ten trailer je nějaký 3 dny venku, ten novej na Avengers Doomsday. Ovšem, já už jsem ten trailer viděl v ten moment, co tohleto natáčím. Ovšem, jsem si uložil první reakci a dojmy na ten trailer, takže teď vám to pustím. OK, hned jsem zapl kameru, fakt jako hned a jdeme si pustit trailer Avengers Doomsday Special Look. Není to ani trailer, není to nic oznámeného, prostě je to trailer. Je to reálně nový trailer na Avengers Doomsday. Jdem na to. Je tady, kámo. Doom. Steve Rogers? Ne. To jsem teda moc furt nepochopil. Kámo, to bude masakr. Ten film bude tak boží. What? V prvním traileru. OK. Kámo, ten bude tak OP. What? To si děláš? Kozka. OK. Mega dobrá reference na Ironmana. Jasný. Třeba 18. prosince tento rok. OK. Tohle, to jsem... What? To jsem fakt nečekal. Ten konec, já jsem o Doomovi zjistil až, když vlastně byl poprvé oznámený, když už jsem nějak čekal, jakoby ten Avengers Doomsday, jako další Avengers film, tak jsem čekal, že tam bude Doktor Doom. Ale já jsem ho jakoby nikdy neviděl. Fakt, já jsem nikdy neviděl Doktora Dooma. Tady je možná trošku problém, že já jsem, přiznám se, že jsem neviděl Fantastickou 4 ani X-meny, jo. Mám v plánu se podívat na jedničku X-meny a i na Fantastickou 4 jedničku. Nevím, kolik je vůbec dílů, ale já jsem to ještě neviděl, takže pro mě to není asi úplně zase takovej masterpiece, ale zase na druhou stranu vím, že to jsou jiný světy, takže vlastně se budou propojovat světi X-Men, potom Fantastická 4 a Avengers. To bude takovej, kamo, ale i tak prostě. Mě ty postavy tam, jako, i tak, když je neznám, já jsem je teda jenom viděl, ale přijdou mi už teď jako sympatický a jako boží herci, jako fakt všichni prostě. Vrací se nám, že Steve Rogers, Kapitán Amerika, Thor, to tam ještě byl. Bucky, myslím, že tam byl Sam, teď nevím, jak se jmenuje, Falcon, že jo. No ale hlavně se nám vrací Robert Downey Jr., dřívější Iron Man, teď bude Doktor Doom. Takže jako no to jsem strašně zvědavý. Nicméně, jdeme si teda rozebrat nějak ten trailer, Doktor Doom. Máme tady nový Marvel Studios logo, který opět zase vypadá prostě, má to do těch zelených. Mně se líbí, že to bude prostě do té zelené barvy, jako do té takový té temný zelená barva prostě. To se mi jako strašně líbí. Je to takový je to vlastně masku, že jo, má takový to železný brnění, prostě jakoby, je to Iron Man, ale řekl bych mnohem vylepšenej, jo, asi takhle bych to nazval. Obrázek jsem furt nepochopil. To už bylo, to je myslím i na plagátě, přímo film na plagátě, ale vůbec jsem ho nepochopil, tady ten obraz. Takže nevím, možný, že ten obraz bude nějak jeho život, nebo bude s ním nějak spojený. A po fightu, nebo podle mě se něco stalo. Něco se muselo stát, protože bylo to tam takový divný, že ten Rogers, Thor, všichni byli takový skleslí, smutný. Bylo to divný. Bylo to divný. Mně se strašně líbí ten jeho design, jak on vypadá prostě. Jak kdyby to město vybombardovali. Úplně zničený trosky. Něco se tam muselo stát. 100% se tam muselo něco stát. Možná Doom zaútočil? Tady ty oči, to jde poznat, že to je Downey Jr. To jde poznat, že to je on. To jde prostě poznat. Uvědomil až potom, že tohle je herec, který hrál v Sonicovi, toho Toma, že jo. To jsem si říkal jako, že what? Doom tady prostě vyrazí odněkud, vypadá to jak nějaká vesmírná loď, totálně rychlostí dopadne a totálně rychlostí vyletí. Jako, kámo, já ti říkám, že on bude strašně OP. Myslím si, že by to mělo být stejně jako v Avengers Infinity War a Endgame, že to bude rozdělený na 2 části, takže záporák bude i v Secret Wars. Jako wow. Dobrý vidět, že šel po hlavě, jo. Že šel po hlavě
ale Doom ho zastavil 2 prstama, kámo. 2 prsty zastavil jeho kladivo. Kámo, já vám říkám, že to bude horší než Thanos. Mnohem horší než Thanos. U tohle jsem jako what? Jakože what? Chápete to? On prostě probudil zeminu a z něj vychází nějaký jeho sluhov, nebo já nevím, co to je, vole, prostě. Nějaký velký roboti prostě. Netuším. Tady máme doktora Dooma v plný svý kráse. Zajímá mě, jestli tady mu sundají masku. Jestli mu Avengers tady sundají masku a zjistí, že to je právě Tony Stark, prostě Robert Downey Jr. Myslím si, že tady v tomhle filmu se to nedočkáme, nebo to bude jenom u někoho na konci filmu, že by to sundal třeba Thor, nebo Steve Rogers, uvidíme, možná někdo, uvidíme, anebo se toho dočkáme až v Avengers Secret Wars. To je taky možný. Ale tady vlastně zmíní, že co tam řekl, protože já jsem Doom, nebo něco takového, opět reference, já jsem Iron Man, že jo, opět reference na Iron Mana. Logo filmu, oficiální logo filmu Avengers Doomsday, kam vypadá to pěkný logo, jako tomuhle filmu. Reálně, z začátku jsem se strašně těšil na toho Brand New Day Spidermana, kámo, teď tomuhle fandím. Avengers Doomsday, kámo, já ti říkám, že tohle rozbije kina. To rozbije úplně všechny kina, úplně totálně to rozdrtí kina, ti říkám. Top na Avengers Doomsday, taky na ten Avengers Secret Wars, protože tam by měl být konečně, na co čekám už od vlastně No Way Home, Spider-Man se symbiontem. Takže na to jsem taky zvědavej. Dejte mi vědět do komentářů, co si myslíte o Avengers Doomsday, zatím se mějte krásně a čahoj!